Takže tady lidi, já jsem Jungle Creep, zdravím všechny junglery a junglerky. Zdravím vás u prvního let's playe ze hry World of Warcraft Mist of Pandaria. Že login connected. Takže rovnou mě to hodil sem. Já chci už Taurena. Rovnou beru. A asi Huntera si dáme. Má tady hezkýho společníka. Customer Jungle Creep samozřejmě. A že skin color. Tak takhle trošku tmavší. Face. Jo, tak to ne. Tohle si dám třeba. Hornstar, to se mi líbí tenhle. Ne, tenhle si, no, pěkný drsňák prostě. Horn color, tenhle je dobrý. No, ty vousy, Minotaurus, Alistar, takhle, jo, finish. A rovnou teda jdeme hrát, budeme to zdržovat, že nechci nějak dělat dlouhý video zase. Jinak tenhle let's play bych chtěl natáčet častěji, protože jako celkem přeskočím, hodím vám tam malý screen z toho. Takže hned akceptujeme tenhle quest a po cestě vám všechny informace. Ne, tenhle let's play bych chtěl natáčet z téhle hry celkem často, protože za první mě to baví, ale za druhý nějak moc to neumím, ale to není důvod, abych to natáčel. Ne, ale nečekejte nějaký velký skill, jako neumím to nějak nejlíp. Ale jako chápu to tak trošku zhruba. No tak jdeme si splnit quest. To nesnáším questy, že jdete 20 km jenom abyste vykli complete quest. Aha. Jo. Máme sundat tady ty malý nestvůry. Jeden dole 6, jo. Skráň nějak blbne myš. Jinak předpokládám, že dám tak v tomhle díle dám tak level jako postavy tady. Level tak 5 bych mohl stihnout do těch 10 minut. Aby to zase mělo půl hodiny to video, tak prodlužovat. Za to pak budou častěji vycházet ty let's play, když to nebude to dlouhý. Dám do pozadí nějakou hudbu, aby to nebylo tak tichý, když zrovna bude tiše, no ne, počkej, já vypnu, to udělám po cestě, ještě půjdu někam vyřídit quest, beru tohle. A zase mi celkem nahlas tohle systém a ty zvuky toho, takže ještě na 24%, OK. Takže invent, co mám udělat? Jo, tady. Počkat. Jo, tam nesem. Mám tady osvobozovat Minotaury z klecí. Takže jdeme. Open. Tak kde jsou gesty nějaký další, tyho. To mi to tady ten všechno vyzbíral, ne? Hajzlík malej. Gaze of the Black Pain. Ježišmarja, kde něco je? Na stránku půlku videa přece hledáním tady nějaký klec. Když chceš osvobodit, tak pojď ke mně. Logika. Aha, můžeš to někdy slyšet klec.
To nevadí, no dobrý, ještě projdu. No pěkně. 4. Jeden item. Někam do té hlavní vesnice. Jinak kdybych našel nějakou dobrou hru, tak bych tak mohl ještě z ní natočit let's play. Přece jen jich je trošku víc, teď se máte na co dívat. Že jsou prázdně, tak volný čas jen. I když dovolený všechno možný tábory, a ještě quest. Taky zabere dost času. Je nějaký hraní počítačových her. Ještě k tomu debilní komentář na YouTube. Dáme si jednoho, vypadáme si spněk. Co? A počkejte. Jo, jsem na level up a mě to neru. Jungle Crypto. O, to chci. Dinosaura. Skejno. Pěkně se ním dá proskakovat. A complete quest. Nejlepší jsou questy. Jdete přes půlku vesnice jenom, abyste tady s tím pokecali. Ne přes půlku vesnice, půl kilometru. Ne, já chci tady zatím. Já mám 2. To je aspoň. Tady takový příšery a tady pštrosa. Ne, to ne. Dobrý, tady z toho máme zabíjet a brát z nich stolen rifle. Takže jich budeme muset sundat celý. Aha, on ještě není. Tak ale kdyby každý video bylo tak já nevím 10 minutový, 15, tak bych jich mohl tak kolem třeba 20-30, kdyby se zadačilo. Nebyly by problémy. Je můj počítač to už taky není žádný mladý. Někdy ta editace videí, no to ani ne, ale spíš to renderování pak všechno možný. Tak to je boj. Žalbička. Počka. Jinak zatím už mám, jakoby, když bych počítal i toto, tak mám 2 pořady, jakoby. 2 let's playe, nebo nevím, jak to mám nazvat. Jinak jakože tohle vovkových točil a potom mám to rozdělaný League of Jungle se tam, jestli už jste viděli, protože teď už vyšel jeden díl. Takže tak. Já jsem debil, to už nemám zabíjet. Teď kecám blbosti a nesoustředím se na to. To vypadá jako udýr, když se to rozběhne. Udýr v tom, ty bývaly taková, nebo medvěd, nebo level 3, jo. Takže bych i dal víc, level třeba 6, že bych stihl. Ne. One copper. Já jsem z toho zmatený. Jsem už chtěl otočit do mého Raptor. Jaký, nevím, co to je, pštros. Modrý pštros.
4 kopry. To ještě 2, tady tohle. Dikobraz. To jsou taky zvířata. Hlavu jak prase a tady má nějaký podliny. Nebo ježek, co to? OK, jdeme odevzdat 2 questy. Zbraně. Adana. Adaně jdeme odevzdat. Jdeme si tím splnit questy. Hele, jde do mě točí. You loot 1 copper, 2 copper, 4 copper, 2 copper, 3 copper. OK. Continua, teď si musíme vybrat. Jo, novou zbraň. A teď jo, ještě náramek, opasek nebo co to. Třeba další 2 u tebe. Splně tady přečíst. Aha. Čekej. Nevím, přijdu na to pak, že nevím teda, co s tím mám dělat. Jo, autoframe. To musím někde sakra. Co to bylo? Nebyla na sebe. To je jedno, jdu teď splnit. Tady ty prasata. OK. První prasa upečeno. Jo. Jdeme do něj. Jak dlouho už by to viděl tak? Ještě nějak moc ne. Ještě bude trošku delší. Ale tak těch 5 levelů dám a konec. Tak buď 4. Tak možná 6. Ty bylo ještě 5, to baví zabíjet prasata. Ale ne, jde to celkem rychle. Co to je? Za 38. Stříbru to prodáme. Nevím, jestli je to hodně, asi teda těchhle koprů. Nevím, to asi moc nebude nálen. Maso z nich padá, taky dobré. Pěkný headshot. Další. To už je přesně 76 koprů pro mě. Tak cokoliv, to bude pokud to nenajdete v popisu, cokoliv jakože odpovědi na vaše otázky a td, tak to napište do komentářů, já si to přečtu a pohotově odpovím. Ne, budu se snažit prostě odpovídat na nějaký dotazy, pokud to nebudou debility. Cokoliv do komentářů, pokud to nebude v popisu videa. Takže next level. Level 4. New ability. I've been expecting you. Okay, go. Aha.
teď mám za questy? Tak já půjdu asi... teď jsem to nějak nepochopila, tak zkusím. Něco zloučí tady s torčkou. Pořád out of the rage. Nejde. Out of the rage, out of rage. French. Jo, ono je to tu zapaluje. Tak už to chápu, tak jo, jsem se vše vysvětlil. Jo, jasně. Proč já nemůžu trefit? Jo. Dobrý, už to jsem to pochopil. Horší kámo. Z tebe asi nebudu muset moc. Ještě tam. Tě přede mnou. Očá. To jsem mohl dělat předtím. Jsem nemusel chodit dvakrát. Nevadí, no. Jdeme zpět. Splnit quest. Ještě tak asi dám tu 5 a ukončím to. Nice nebo nice? Twix. You wish to speak? OK, nový quest. A teď ty vole. Ne. Tohle. Někam do hor, ne. Jo, tamhle. Nějakého dolu, nebo co to je. Asi mě neslyšíte, když mluvím takhle potichu, co? OK, takže asi nějaký z posledních questů v tomhle díle. Že... No. Takže my... Co je? Mám zabít nebo co? Zabijem. Souboj. Boju. Zabijeme nějakého pejska. Jo, tady mají mantle. A jdeme zpět za bábou kořenářkou. Někam. Hele, vede to stejně jak tenhle quest. Už bychom mohli... No, radši tam nepoužívat. No, jdeme asi splnit rovnou oba, když jsou vedle sebe. A to už by nám mohlo dát skoro i ten level. Tu... A kolik je? 550. Potřebuji... Aha. Potřebuji ještě 1300. Čau lidi, jsem zpět, omlouvám se, mě jak se to jmenuje, nahrávací program spadl, každopádně už bychom možná chvíli mohli končit, ale uděláme level 5 a skončíme tohleto. Máme si zase vybrat, jo. Počkej, to už mám, ne? Jo, tak beru bodky. Complete quest, takže berem nový. Omlouvám se, ono došlo mi místo na disku, takže jakoby to přestalo nahrávat, ještě se to uložilo. Změnily se mi bodky, hop. No jo, nějaká sloní kůže na nich.
Takže ještě tady máme druhý. Complete. Nový. OK. Jo, jeden quest. Jsou dva. Nějak nevím, kam mám jít. Ty vole, počkej. To někde tady, ale já nevím kde, sakra. Černá. Já jsem úplně u toho, proč jsme neukažili na mapu. Tohle no. Počkej. Shift B. Jo. Je to ono. A už mi ukážu sakra kudy, no. Super, ale co tenhle? Kouknu na mapě. To je jedno. To se nějaká blbost. Practice tradition, OK. Tak to chápu. Jsem taky debil. Můžu zabít? Jak zabít přátelů? Jsem mám si 5krát. Proč cvičit tohle? A nevím teda, počkej, tady budou takový ty terčíky. Tak jo, tak asi splníme tenhle quest a ukončíme to, protože za prvý už je to pěkně dlouho a za druhý, no tak nějak moc ne, ale jako celkem dlouho už to je. A za druhý dáme asi ten level 5, takže už to ukončíme. Teď kudy tam máme jen dojít, sakra. Asi tudy. Kde pak to je? Já nevím. Je, nemají výtah. Ty oni jsou 5 let. Já dám teď sotva 5. Ještě kouknu, jo, dám level 5. Těsně, ale dám. Akceptujeme nový quest a... Takže tohle bude asi pro tento díl všechno. Je to první díl, takže zatím jako jen takový ty počáteční questy. Jinak, takže skončíme tady uprostřed kruhu a sám to hrát nebudu vždycky jen v let's play, takže všechno uvidíte, všechny questy, všechno. Tohle bude pro tenhle díl všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, napište nějaký pěkný gramaticky správný hate, že jo?
nebo ti inteligentní mohou napsat, co se jim na videu nelíbilo. Pokud chcete další takováhle videa, nebo taky vidět videa ze série League of Jungle na hru League of Legends, dejte odběr a čau. Because now, all I've got left is a bike. Losing